Svátek Purim je symbolem vysvobození perských židů z intrik zlého vezíra Hamana, který usiloval o jejich vyhubení. Letošním oslavám v Třebíči předcházely 11. března dopoledne tradiční prohlídky zadní synagogy a domu Seligmana Bauera s pestřené ochutnávkou vín ve společnosti Mordechaje, což je ústřední postava Purimového příběhu. Odpoledne paní Michaela Záhorská návštěvníkům přiblížila, proč je Purim jedním z nejveselějších židovských svátků a jakou roli kromě Mordechaje či Hamana má v příběhu král Achašveroš či krásná královna Ester. Ti všichni pak provázeli odpoledním veselím, tancem, cymbálovou muzikou či pitím košer vína. Den, kdy to s nimi skončím, jako se Haman jmenují. Král si tady něco zapomněl. Mordechaj! No! A už jsem zde, opět jsem zde. Jochebe! Samozřejmě nemůžu vám garantovat, že se dneska tady opijete,